Sledujete Screw Up Show, moje jméno je James Cole, Don Coleon, John Vegabomb. Screw Up Show. Bitch! Mně přijde, že ten náš, nebo to, co děláme tady, vyrůstá z úplně jiného odkazu kulturního. Že máme jiný témata a používáme vlastně většina z nás jenom tu formu. A přijde mi, že ten náš hip-hop je... Zabývá se prostě jinýma věcma v ten rap, čistě logicky. Vyrůstáme z jiného prostředí, máme jiný kulturní dědictví než oni. Zároveň tam zůstává nějaká určitá taková linie nějakého odporu nebo nějaký revolty, která se vždycky projeví v utlačovaných skupinách, což jsou černoši v getu, který jsou separovaný. Takže oni, kterým tam naházejí crack, vole, aby si to navzájem prodávali, pozabíjeli se a mohli je pozatýkat, tak oni se naučili držet dohromady a ten rap do jistý míry byla kódovaná, nebo je kódovaná řeč pro to, aby oni aby mohli držet při sobě a nenechali se zničit tím establishmentem. Proto já jsem v rapu měl vždycky rád takovej revoluční náboj. Mám samozřejmě rád i party věci, mám rád uvolněné věci, kde jde úplně bohovno. Ale tahle linie toho vlastně jako toho kódovaného, ten Depeche Mode, vole, v tom jako ten moment jako těch depeší a toho slangu a street talkingu, vole, a toho těch věcí, vole, jako to se mi líbilo a do jistý míry to děláme taky, jako furt v tom vidím určitý disidentství a odkaz lidí, jako jsou Plastic People a Heroes a všichni tyhle lidi kolem, furt jsou lidi, kteří to drží tady len z tu linii a nechtějí ostatní lidi jenom uspat. Nechtějí jenom uchlácholit nějakou teleshoppingovou sračkou, jako to dělá většina čuráků, který dneska dělají hudbu, vždycky mě srali, vždycky mě srát budou. Podívej se na český festiáky, na tohle léto, vole, to je jedna mrtka větší než druhá. To jsou ty samý jména, vole, čuráci, vole, čuráci, čurák přes čuráka, vole, meje dalšího čuráka, netalentovaný čurák, vole, synek čurák, vole, fotr, vole, máma, ty vole, víš co, dykové, vole, a všechny tadyhle ty sráči tohle z toho světa, ty vole, spojte se, ty vole, abyste si mohli honit svoje vnukovský péra. Jste wack a neposouváte nic dál, prodali jste svoji generaci, ty hovínka. V 90. letech byla nějaká určitá, bylo nějaký obrození, že ty lidi měli radost, že se děje něco novýho a vozili se sem kapely veškerýho druhu, rapový, metalový, rockový, androšový, bylo tady spoustu koncertů, byl zájem, na všechno chodili lidi, dělali se dobrý věci, dělali se, byly i dobrý desky český, který předběhly svou dobu. Pak to sláblo ke konci těch 90. a od toho roku 2000 zhruba mi přijde, že zase přišel normálně jako normalizační tlak a tam, kde jsme dneska, že jsme zase zpátky zapíchlí, vole, v komunismu, takovým hrozně takým kapitalistickým komunismu podivným, kdy jako vy máš na oko svobodu, ale ve skutečnosti, vole, si v prdeli, vole. Že tě to ekonomický lobby těch lidí, co dělají festiáky, co jsou v televizích, v médiích, všude, že se vlastně snaží odstřihnout lidi, kteří nějakým způsobem dělají problémy. A dělat problémy dneska znamená myslet a dělat si, co chceš. To dneska znamená dělat problém. Takže, vole, jako používáš svůj mozek, tak jak, vole, pokud věříš v Boha nebo v něco, co tě stvořilo, věřím, že je nějaká vyšší síla, protože já jsem sebe nestvořil, vole. Pokud tě něco stvořilo a dalo ti to vědomí, tak jako chce, nebo tak bys ho měl používat, jo. A dneska už je fakt zločin, většina lidí pokládá za zločin to, že si řekneš to, co si myslíš, vole. Co jiného bys měl jako kurva dělat, jako říkat něco, co nemyslíš. Je spoustu hudby, která se snaží lidi uspat a celý ten systém je naprogramovaný k tomu, aby to, vole, stálo za hovno a dělá se strašně špatná muzika. Naše filmy stojí za píču a, vole, víš co, za hřebejky a tadyhle ty hovna, ty vole. Jak to můžeš někam jako vyvíst, vole, víš co, jak to můžeš někde někomu ukázat a necítit se u toho jako úplnej debil, ty vole. Jak můžeš, vole, všechny, víš co, tady se vždycky kradlo, tady to je kultura zlodějů. Od někud přivezeš korábem nějaký jako korále a nějaký věci, a prodáš to na ostrově, vole, domorodců, bo je, korál. Někdo ukradne, vole, celýho, vole, Isaaca Hayese, vole,
nepřekope v tom ani notu a prodá to těm lidem, vole, a ani se nestydí za to, vole, víš co? Tady ta kultura té krádeže a pak ty lidi na tom ostrově, co mají ty tři CDčka toho Isaaca Hayese, řeknou, hele, ale teď to ukrade, teď to je celý ukradený. Prosím tě, nekaž nám zábavu, teď nám se to líbí, teď to dělají dobře. Já jsi za blbce, zase jsi za negativního blbce, za člověka, co prudí, za člověka, který se neumí radovat s ostatníma lidma, ale jak si řekneš, dobrý, vole, kam zalezeš, vole, do svého kumbálu, tam píšeš nesmrtelný spisy, který si přečte další dva lidi a jeden z nich je tvoje máma a druhý je tvůj pes. Víš co, tady se vždycky strašně kradlo a je rozdíl mezi inspirací a krádeží. A inspiruješ se vždycky. Já jsem tóny, já jsem slova, já jsem nic takového nevymyslel. Takže a vyrost jsem na tom, na čem jsem vyrost, a to mě bude navždy už ovlivňovat. I když budu mít svůj hlas a budu mít svůj rukopis, tak se v tom navždy ponese ten duch toho, na čem jsem vyrost. Ať už to jsou jako literární odkazy, nebo hudební odkazy, nebo rapový odkazy. A je to naprosto přirozený. Ale pak je prostě ta hranice toho, kdy nemáš vlastní invenci a je z tebe jenom skurvený robot, který neumí nic jiného, než je ukradne někomu kus lásky. To je celý. A to se tady jelo, vole, od jak živa. Víš co, God byl Elvis a Modráčková byl tenhle a tamhle ten byl tamhle ten a tenhle ten dělal tamhle to, vole. Furt dokola, no. Čuráci. Ale já jsem metal vlastně poslouchal daleko dřív než hip-hop. Já jsem na začátku 90. jsem vyrost prostě na Kornech a Sepultuře a Panteře a Metalice, všechno jsem to měl hrozně rád. A nikdy jsem od toho úplně neodešel. Pak jsem jenom jako začal být fascinovaný hip-hopem hodně v té druhé půlce 90. a hodně jsem se do něj ponořil. Ale nikdy jsem to neopustil, víš co, a když půjdeš jako mojí tvorbou nebo Supercrew zpátky a budeš to pozorně sledovat, tak zjistíš, že každý rok jsem udělal něco, v čem byly nějaký kytary, že se to jako objevuje v té mý tvorbě nějak tak cyklicky. A pak jsem nějak jednoho dne jsem před dvěma rokama, já nevím, šel jako si koupit nějaký CDčka, říkám, něco si koupím. A teď jsem takhle viděl jako ten Fox, vole, s tím metalem. A říkám, ty vole, potřebuji starý Suicidely. A jako koupil jsem si Suicidal for Life, což jsem miloval, byl jsem na koncertě v té době. Strčil jsem tohle to doma do přehrávače, ale já jsem se z toho posral. Já říkám, do píči, teď to je stejně dobrý, jako když jsem to poslouchal jak dítě. Vůbec jsem to nechápal, že to furt funguje. Tak jsem to začal zkoumat, ty staré věci, které jsem miloval, jestli fungujou. Zjistil jsem, že fungujou jak prase a že je miluju. A začal jsem se v tom znova vrtat, no a od té doby jsem pohlcený, jo. Mám pocit, že dneska jako mladí lidi moc metal nemusí, že jim to přijde jako vývole, že jim to přijde jako moc jako strejdovský nebo brutálně, nevím co. A když jsem na Maidenu a slyším dubstep. Víš co, přijde mi, neříkám, že to je stejný, ale úplně jsem slyšel jako, jsem poslouchal nějaký pecky, říkám, ty vede toho nahrá kytary, by bylo dobrý. Ale jsem právě slyšel Korn, jak udělal jako věc se Skrillexem, takový dubstep s kytarama, říkám, to je vlastně ta energie, víš co, ten brutál vlastně, jaký ty beaty, vole, jaký ty mlácenice, to je strašně podobný. Miluju metal prostě. A nikdy jsem se za to nestyděl. I'm a fucking metalhead, bitch. To jsem já, Jarda Helešic, Jirka Stivín, Ristom. Bude velice tvrdá věc, v tom jsme jakoby... Tam máme hodně pecek už hotových, ale přece jenom je ten proces toho dělání té věci je daleko složitější. Myslím, že do konce roku bude venku deska Inland Empire. To mě hodně baví. Jo, všechno bude. Bude metalový merchandise, vole, budou ponožky, budou hrníčky, vole, budou laciný brejle, ty vole, bude spoustu hnusných propisek, bude... budou úplný zbytečnosti, ty vole, odznaky a nevím co ještě, ale spoustu z toho bude nekvalitního a lidi to budou milovat. Propriety D-čkový až Z-kový kvality, vole. Oblíbená značka piva
Gambrinus, Plzeň, Hoe Garden, jaký hry, klipy, oblíbený producent, Rick Rock, Neptunes, Cutmaster Kurt, česká scéna, zahraniční scéna, názor na hypnolibu, rapový a metalový básně, šijete moje básně, Daniel Durech.blogspot.com, tam je asi 45 nebo 50 mých kousků. Jsou to vynikající básně, nejlepší, jaký teďka v Čechách kdo píše, rozhodně bych je čet. Hry Super Crew, Oricoule, mimo jiný Jednám s Orionem, nebo Jednám s Orionem, co to je za píčovinu. S Orim jsme prostě mluvili o tom, že uděláme Oricoule 2, takže to do budoucna nějaký budem dělat. To mě hodně bavilo, tenhle projekt, a chci udělat nějaký jako popík po svým. A víš co, já stejně nikdy nejsem schopný udělat popík, vole, cokoliv mi projde pod rukama, jak už vlastně není popík. Ale ta Oricoule mě bavila, kdy vyjde feat label, proč zrovna metal, jiný projekty, halucinace. A moje solovka, něco jako halucinace, určitě zas bude. Mě baví, víš co. Mám rád dělat jako svoje věci, šílený, úchylný, a pro svoje fans, a lidi to milujou. Protože nikdo nic takového nedělá a má to svoje místo. Srdce, do srdcí lidí si to cestu najde. Protože tam už vůbec nedržím uzdu ničemu. Tam si dělám jenom svoje úchylárny a prozkouvám svoje perverze a fetiše. A víš co, když dělám věci s někým, nebo něco dělám, nebo dělám s víc lidma, jak se snažím jako necpat do všeho ty svoje úchylárny, ale když jsem v tom studiu zavřený sám, tak na to seru. Jak si dělám prostě úplně, co chci. To pak jsou ve kuřecí prdele, vole, a všechno už to lítá, vole, kozy a děvky. A dělám ty věci, které jsou mi příjemné. Koukejte na filmy se Sylvestrem Stallonem, je vynikající, Schwarzenegger, jak je dobrý. Co bych dodal? Nic. Peace! Dozbírám Sylvestra Stalloneho filmy, neznámý. Detox, Noční dravci, Vyjmenu Angela a Denní světlo. Já ho miluju. Já chci všechny filmy s ním. Mají hafo, ty jo, takový, který jsem nevěděl. Chceš si tak přijď, že bychom tady tu sám. To je jedno, že? Jete někde hajzle, já si vás trochu ksicht.